Důchodkyně Věra kývla na nabídku podomní prodejkyně. Nyní ji zrušení smlouvy může stát 10 000 korun. Tímto případem se cvičně v Moot Courtu zabývali studenti právnických fakult z celé republiky. Tento případ jsme vybrali z toho důvodu, že si velmi často stěžují seniori, že právě uzavřeli nějakou smlouvu s podomními prodejci. 16 týmů o 2 až 4 členech se proti sobě postaví v rolích žalobce i obžalovaného. O první místo proti sobě bojují i týmy ze stejné fakulty. Mě osobně třeba velmi zaskočila ta rychlost, ta spádovost. Myslím si, že jsme zúročili naši intenzivní přípravu. A hlavně jsme se nenechali vůbec rozhodit někdy zákeřnými otázkami soudu. Argumentační schopnosti studentů hodnotí učitelé, advokáti i soudkyně ústavního soudu. Někdy mám pocit, že v Moot Courtech vlastně studenti jsou lépe připraveni a vlastně argumentují lépe než běžní advokáti v soudní síni. Hra na právní zástupce je podle lektorů Moot Courtu profesně nejpřínosnější mimoškolní aktivitou. Přínos spočívá určitě v tom, že jsou připraveni si stoupnout před reálné soudce nebo před jiné právníky z praxe a vysvětlit jim relativně složité případy a najít si k tomu dostatek judikatury a jiných zdrojů. Do finále se dostaly týmy za Masarykovu univerzitu a Univerzitu Palackého. O jejich osudu pak rozhodla porota za zavřenými dveřmi. Vítězem spotřebitelsko-právního Moot Courtu je tým z Masarykovy univerzity v Brně, tým číslo 31. Jsme nadšení, že jsme mohli se zúčastnit, hlavně, že jsme teda vyhráli, to nebudeme zastírat. Hlavně ale jsme to nečekali, samozřejmě to vůbec. Jsme trochu rádi, že už je konec, ale dobrým. Tým Masarykovy univerzity za výhru prvního spotřebitelsko-právního Moot Courtu získal cenu v hodnotě 15 000 korun. Pro Muny TV Lukáš Bastl a Jana Drátelová.